Hele, čau lidi, more! Víte, je to večer, jo? Víš co, další video? Koukejte, jo? Tady jsme. Koukejte, jo! Spadne ti tam telefon? Nespadne. Dětu! Ty bude tam. Koukejte, jak to je vysoko, lidi. Koukejte. Koukejte, jo, až tam. Vidíte? A jde to až takhle dokola. Já natáčím. No a tady je můj bratranec. Tady je jenom čují. Koukejte! Vidíte? Nemotáte! Hele, tady lidičky, můj kámoš. Koukej na mě. More, tobě svítí oči. Ty tady spavíš co? Tady jsme. Pojď, špíňáku. Tady je naše rodina, jo? A koukejte na moje sestřenice a ségru. Ségra, sestřenice. Tady je můj bratranec, který dělá frajera. Ani na něho nemá. A tady je tma jak v prdeli. Mámo, on nás natáčí. Natáčím. Děláme vlogy. Děláme vlogy na YouTube. Lidi, čumte. Tady je tma v prdeli. Ty postižený. Já jsem se lekl. Ale fakt, pojď. Tady nikdo není lidi, jo? Tady je naše rodina. Neboj se. Hej, slyšel jsi to? Tam řekl někdo, pojďte si pro mě. Já jsem tam slyšel nějaký písničky, hej. Pojď, Davide.